Krásné dobré ráno, milí diváci, já vás vítám ve snídani s Novou. A dnes, tedy v 6 hodin ráno, jsem si na vás připravil takovou specialitu. Máme tady paní docentku Janu Jaklovou, která nám řekne něco o meditacích a jestli je vhodné s nimi začínat den, anebo naopak je použít před spaním. Tak, paní docentku, dobré ráno, děkuji za pozvání, jsem velice ráda, že jste mě pozvali v tuto krásnou hodinu tady před televizní obrazovky. Chtěla bych nejprve přivítat ranní ptáčata, kteří se probudili právě teď. Kdy provozovat meditaci? To je základní otázka. Každý jsme trochu jiný, někteří jsme spíše sovami, nebo jsme právě těmi skřivani, kdy se probouzíme ráno. Většina z vás, pokud se na nás teď dívá, tak patří zřejmě mezi ty skřivany. A právě zrovna vám bych doporučila tu meditaci provádět spíše ráno. Pokud jste sova, tak ji nechte spíše na večer před usnutím. A co se týká té meditace, má smysl na úplném začátku nebo na úvod oslovit nějakého profesionála, odborníka, aby nás provedl úskalým meditací, anebo se můžeme podívat na YouTube a tam něco vyhledat a podle toho pak doma nějak hučet nebo prostě si zpívat a nebo být potichu? Určitě bych doporučovala za začátku obrátit se na odborníky. Nicméně je trošku problém, že ten současný trh s tou meditací je natolik přesycený. Najdete tady spousta šarlatánů, spoustu dobrých vedoucích pro meditaci. Možná byste diváci měli vidět jednu důležitou věc. Meditace je vlastně běžnou součástí našeho života. Rozhodně si ji nepředstavujte jako něco, že někde sedí v nějaké krklomné, nepohodlné pozici, vydávám nějaké nepřirozené zvuky několik hodin. To vůbec není funkční meditace pro běžného člověka. To mohou provozovat třeba nějací vlastně mniši někde v Himalájích. Pro nás stačí, když se třeba každou hodinu si uvědomíme, že tu jsme, uvědomíme si, že máme nějaké tělo, zkusíme se nadechnout, úplně plně necháme ten dech projet naším tělem, nadechnout do plic, vydechnout z plic. To úplně stačí. To je taková nejefektivnější meditace a může trvat třeba 10 vteřin. Dobře, za to vám děkuju. A mě by ještě zajímalo, já z vlastní zkušenosti, když jsem zkusil meditace, tak vím, že jsem očekával, že přijde nějaký ten stav, já nevím, že budu mimo svoje tělo a podobně, ale ono asi to tak není a ta meditace nám má přinést úplně něco jiného, anebo jsme právě z médií možná jako trošičku zblblí, že očekáváme něco, co tam nebude. Cílem meditace není dostat vás mimo tělo. Pokud by se vám to někdy stalo během nějaké meditace, tak je to naopak špatně. Cílem meditace je dostat vás do vašeho těla. Do přítomného okamžiku, abyste byli tady a teď. Ideálními lektory pro meditaci jsou třeba děti. Čím mladší to dítě je, tím více ono vlastně medituje. Ono je v tom přítomném okamžiku a dokáže vlastně žít efektivně. Pokud my zařadíme do našeho běžného života normální meditaci, třeba tu dechovou, jakou jsem tady popisovala, nějakým způsobem, třeba 10 vteřin, 5x denně, což není žádná časová zátěž, vůbec si toho v práci nemusí nikdo všimnout, tak tím zkvalitníte ten váš život vlastně postupně. Postupně se stanete šťastnějším, protože zjistíte, co vlastně máte ve vašem životě dělat, co je váš smysl života, kam se dostanete dál. Úžasný, já vám moc děkuju. Já věřím, že i vy, diváci, jste si z toho vzali to pravé. A nyní půjdeme na počasí. Děkuji za pozvání.